Včera přijde dávno a venku ještě tmávo, ale musím to zvládnout, já nemůžu si dovolit cokoliv odfláknout a jen tak rukou mávnout. Já musím za svou slávou, chodím spát pozdě v noci a ještě spíš, když už jsem na nohou. Že si mě přestal vídat na baru, to není náhodou. Musel jsem začít žít, protože chci mít to svý vysněný vítězství. Pojď. Pojď. 1, 2, pojď. 3, pojď. 4, pojď. 5, pojď ještě jednou. Pojď. Je ono.